Čau, já jsem Richard Skála, jsme tady v Leogangu s Big Shock týmem a natáčíme trick tip a dneska se spolu naučíme backflipa. Takže backflip není tak těžký trik, je to hlavně o psychice, překonat ten strach z toho, že jdete hlavou dolů. Jinak je to technicky náročný, podle mě tak na úrovni 360, 5-4. Je dobrý toho backflipa dělat na trošku koplejším skoku, takže na skoku, který má vybraný víc rádius, protože pak to člověka posílá víc do rotace samo. Je dobrý si nejdřív vyzkoušet teda rychlost, než budem ten trik zkoušet. Dát si třeba pár rovných skoků nebo 360, vědět přesně, ze kterého místa budeme jezdit a pak tam odsud na jistotu jezdit, protože u backflipu se snadno ta rotace přetáčí, takže by vás to potom, když pojedete trošku rychlejc nebo poletíte malinko dál, mohlo poslat na záda a není to příjemný. Takže když máme vyzkoušenou rychlost na toho backflipa, tak pojedeme na skok, na odrazové hraně vytáhneme tělo nahoru pomocí pohybu kolenou a pomocí ramen. Snažíme se co nejvíc vytáhnout to tělo do výšky, protože tím získáme nějaký airtime a máme víc času si ten backflip užít. Musíme kontrolovat ten let, takže se koukáte takhle hlavou dolů a koukáte se do dopadu. V momentě, kdy se koukáte do dopadu, už je to u toho prohnutého backflipa v podstatě jenom o tom, že tam ty nohy dokopnete a ani vás to tolik nepřetočí, spíš tam dokopnete ty nohy do dopadu a pak už to jenom dopadáte a odjíždíte v pohodě. Je super, když v tom backflipu už víte, co vás čeká, že se toho neleknete, když jste hlavou dolů a proto ten trénink na trampolíně nebo do vody je fakt super věc. Takže hodně štěstí při tomhle triku a při tom vašem zkoušení a snad si moc nenabijete. Čau.